Každý měsíc společně spovídáme o osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a tentokrát je naším hostem obránce Jakub Šural. Kubo, vítej, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Ty jsi v té sezóně, která je pro zbrojovku velmi dobře rozjetá, úplně zatím neměl příležitost moc zazářit, protože tě trápí dlouhodobě zranění. Naposledy si nedohrál začátkem října zápas na Spartě. Tak jak to s tebou aktuálně vypadá? Tak vypadá to tak, že, že zatím trénuju trénu individuálně, posledně dělám nějaký kardio, protože bohužel ještě nemám od doktorů povolení se nějak víc zapojit do tréninku a už to asi vypadá, že se zapojím až do přípravy do zimy, hmm. bohužel. Hmm. Co se vlastně tam stalo v tom zápase? Já jsem šel tady do nějakého odrazu, když jsem odkopal balon ve vzduchu a zase se mi prostě natrhla ta šlacha, co to jsem měl předtím vlastně ne ta stejná, ale šlacha hned vedle, no, takže to mělo vlastně nějakou souvislost. To zranění, které jsi léčil, myslím, že sedm měsíců, no, no, víc no, než tak půl nějak, roku, tak. jsi přivodil v březnu, tuším, to bylo v zápase s Jabloncem. Co to bylo za zranění, protože to nebylo úplně běžné, no, co se stává? Vlastně se mi tam urvala nějaká šlacha, ale nevím, tady jich je nějak víc, tři, tři asi šlachy. A... Já ti to řeknu přesně, já to mám dokonce na ceně. Okay. vnitřní podkolení šlacha pod zadním stehnem. No, ale co já vím o doktoru, tak jsou tam snad tři ty šlachy. A urvala se ta, která se jako běžně moc neurveno. Doktoři moc nevěděli, protože to je hodně nezvyklé zranění. A vlastně tak, tak nějak vypadal ten návrat, protože původně to byly dva nebo tři měsíce. Já jsem vlastně začal, znova se to natrhlo, pak jsem začal ještě jednou a natrhlo se to znovu, takže... Takže to bylo fakt takový složitý na hlavu. Já už jsem nevěděl, kdy se vrátím, jak se vrátím, jestli vůbec se vrátím, protože říkám, bylo to furt dokola a naštěstí jsem se vrátil, ale hned vlastně za ty čtyři zápasy asi v souvislosti na tohle se natrhla ta druhá šlecha. Hmm. Jsi měl určitě hodně času právě během té pauzy si rekapitulovat vlastně, jak se to zranění přihodilo, jako kdy to přesně vzniklo. Myslíš si, že dokážeš odhadnout přesně ten moment, kdy se tam něco stalo? Já, já vím přesně, uh, trénink no, uh, na umělé trávě v Řečkovicích hned pondě pondělí před tím zápasem, který se dal, mám je v pátek nebo v sobotu, tak v pondělí na té umělé trávě vím přesně o jednom pohybu, kdy mě tam píchlo a kdy asi se to nějak natrhlo, potom jsem si to asi dodělal tady v zápase. No. Ale na ten zápas se cítil dobře, takže si myslel, že je to nějaká banalita. Vždycky v tom tréninku, já jsem měl myslím dva dny tak nějak volno, pak jsem šel do tréninku. Teď, když si to vezmu zpětně, tak asi asi klasicky hloupý mladý jsem tušil, že mě to asi bolí, ale prostě jsem si říkal, v tom tréninku vždycky si to tak nějak uspůsobíš, že se třeba nějakým pohybu, který tě bolí, vyhneš a řekneš si prostě na zápas, to bude dobrý, ale nebylo. No. Hmm, hmm. Ta prognóza původní, jak jsi říkal, tak bylo pár měsíců a doktoři rozhodli pro tu konzervativní léčbu na místo operace. Je to tak, že. Potom ve finále možná ta operace by bylo schudnější řešení, že by ta rekonvalescence vlastně byla kratší? Byla by asi kratší podle toho, co, co říkali doktory, ale teď to nemohl asi nikdo vědět a říkám, tak jestli to je takový nezvyklý zranění, tak těžko říct. No. No pak se mohlo stát, že třeba i ta operace by úplně neklapla a mohlo to být nakonec ještě delší, takže hmm. takhle to jako neberu. No. Ty už tady říkal, že to bylo pro tebe velmi náročný období, protože vlastně to čekání nebralo konce. Původně to bylo pár měsíců, nakonec se to protáhlo až na těch sedm měsíců a jestli přemýšlel, jestli ještě vůbec se k tomu uh, profesionálnímu fotbalu vrátíš? Teď uh, jako ne, ne přemýšlel, ale uh, asi mi to párkrát bliklo hlavou, když to bylo furt dokola, jsem si říkal, to už není možný. Jako, takže možná mi to tam párkrát bliklo, ale na konci s, v tom součtu jsem byl přesvědčený, že jako budu zdravý. Hmm. Co ti hlavně pomáhalo třeba během těch měsíců udržet tu mysl pozitivní? Tak asi, asi malej doma, celkově rodina a vždycky jsem přišel sem do kabiny a tak nějak kluci, ta sranda jako. hmm. Ale říkám začátky vždycky i teď tady to zranění s tou Spartou. Já jsem snad týden ani nikomu nebral telefon, to jsem byl fakt hrozně naštvaný, úplně jsem, úplně jsem byl vytočený a potom už postupně po nějakém čase vždycky si to trošku sedne a už, už je to pozitivnější. No. Zmínil se nějak tvůj přístup k fotbalu, k tréninku, k životosprávě například během té rekonvalescence? Myslím si, že stoprocentně, že nebyl jsem nikdy nějaký úplně, že bych před tréninkem byl hodinu, dvě v poslovně předtím, ale ani jsem nebyl ten, který prostě skončí trénink a já jsem za pět minut v autě a jdu domů. Ale musím, si, musím říct, že teď, teď se mi stalo to první zranění, tak potom prostě měl jsem nějaký režim před každým tréninkem se zahřát, něco, co mi trošku zlobilo, naposilovat, protáhnout a hlavně jsem opravdu si myslím začal se hodně věnovat regeneraci. Co třeba změna stravy, protože přece jenom ten režim byl úplně jiný, diametrálně odlišný. Dřív se byl každý den na hřišti, teď to nešlo, sedm měsíců je dlouhá doba. Změnil si třeba nějak způsob stravování, to, co jíš? No, určitě. Já v tomhle je u mě hrozný problém, protože já miluji jídlo, takže. Ale určitě jsem ubral jako na jídle a jim stoprocentně zdravý. Snažím se vyp, úplně vyvarovat smaženým jídlům, hodně zeleniny, večer už jenom saláty, protože celkově já jsem takový trochu těžší, mám hodně svalů, takže bych potřeboval zhubnout. Ty zranění můžou být i trošku, trošku tím, jako no. Takže každý večer salát? Je salát, no. Fakt? Hmm. Jako, držíš to, no, takhle už si zvyknu. Třeba víkend, když si jako dám něco horšího, ale jinak v takhle v týdnu, když vím, že mám ráno trénink, tak je to salát. Mm -hmm. A čemu třeba vůbec neodoláš? Jak říkáš, že máš rád jídlo, tak co je pro tebe úplně to top, který si občas dobře Asi nějaká česká omáčka, asi guláš. No. Guláš s mm. knedlíkem, mm -hmm. jo. Nebo teď byla svatomartinská husa. No, a to tak to jsem si zrovna dál, no. <laughs> <laughs> ale to, byl, to, to byl pátek a měl jsem v sobotu volno, takže... Jasně, tak, že... tak, tak to se, to se může. Otázka od Evžena z Brna. Zdravím Kubo. Patřím mezi fanoušky zbrojovky, kteří věří, že pokud se dáš zdravotně zcela dokupy, máš na to hrát ligu. Cítíš to taky tak? Už těch zranění snad bylo dost. Přeji zdraví a hodně štěstí v jarní části a pak samozřejmě v lize. Tak děkuju. Mám stejný názor. Myslím si, že mám na to hrát ligu. Hlavně už si myslím, že jsem v lize nějaký zápasy odehrál. A já si dokonce myslím, že mě sedí první liga víc než druhá. Nechci jako působit nějak na fůkaně, ale možná je to nějakou motivací i třeba soupeřama, že je to zajímavější, ale tak to cítím. No. Otázka od Petra z Rosic. Kubo, jak těžké je hledat cílo a motivaci, když těch zranění je tolik a nelimituje tě to pak při hře? Nemáš obavy z toho, že přijde zranění další? Ten strach o to, že přijde další, úplně ze začátku jako si to hlídáš na tom tréninku, ale to je normální, ale potom v, myslím si, že v zápase už na to vždycky zapomenu a strach nějaký tam není. Někteří hráči, kteří jsou náchylní na to zranění nebo mají nějakou tu historii, tak právě říkají, že to mají v hlavě, možná, jít, nejít do souboje. Možná taky jde o to, jaký zranění. Třeba když to bylo vlastně po křížovém vazu, jsem měl, tak asi jo, protože to koleno je takový, nevím, víc jsem se o toho bál, víc jsem se o bál než teď. Říkám, na začátku tři, čtyři týdny v tom tréninku, ano, ale v tom zápase si myslím, že jsem na to úplně zapomněla, a nemyslel jsem na to. Žanek z Brna píše, jak vzpomínáš na reprezentaci v dobrém nebo s výčitkami? Přece jen to první těžké zranění přišlo v Nároďáku, když jsi měl docela našlápnutou kariéru. Tak, tak o to vůbec nepřemýšlím. a vzpomínám v nejlepším na Nároďák. Na ty, ty srazy byly vždycky super. Bylo to trošku něco jiného než v tom klubu. A doteď měl jsem plno spoluhráčů, který teď sleduju, třeba Patrika Šíka s kterým jsem tam párkrát na pár srazech byl. A k tomu prvnímu zranění, no, jako musím říct, že to asi přišlo v nejhorší možnou chvíli, protože to bylo vlastně, když jsem tady hrál stabilně ligu a byl to první sraz v 21, kde jsem i cítil, že bych mohl mít silnou pozici, ale tak, to je prostě, tak ten fotbal prostě je, no. každý hráč je víc nebo méně zraněný a každému hráči to vezme nějakou příležitost a nějaký zápas, takže já to takhle nebyl jaký jsi měl fotbalový cíle tehdy, když si právě jako nakoukl do toho nároďáku a třeba teď? Asi podobný, já jako neměl nikdy, ne, nikdy nikdy žádný přehnaný cíle. Vždycky jsem tak nějak postupně a ten hlavní cíl bylo, ten prvotní bylo hrát tak nějak stabilně ligu a mm -hmm. podávat tam dobrý výkony a to je stejný cíl je i teď. Mm -hmm. Co třeba zahraničí? samozřejmě by mi to lákalo, ale, ale říkám tak nějak postupně, abych v první řadě tady chtěl hrát ligu v někde, někde ve vyšších patrech. Žanek mm. z Brna má ještě jednu otázku. Píše, Šure, si spíš krajní bek nebo stoper? Co ti vlastně sedí víc? Tak mě určitě sedí stoper, ale nemám, nemám problém hrát krajního beka. Dřív to asi bylo víc, když vždycky jsem o tom přemýšlel, projdu zase na beka, že se mi tam nechce, ale teď už s tím absolutně nemám problém. Aneta z Brna se ptá, eh, konstatuje, že jsi v klubu eh, jeden ze služebně nejstarších a eh, ptá se, jestli máš díky tomu větší slovo, když se v kabině řeší důležitá témata. Určitě, myslím si, že už mám větší slovo. Přece jenom ti hráči kolem mě se mění a já, já furt zůstávám, takže, takže myslím si, že mám větší slovo ohledně důležitých témat. Ondra z Brna píše, bavila tě role kapitána, jsou hráči, kterým to nesedí, třeba je to i trochu svazuje. Byl to tvůj případ, nebo ti to sedlo? Vůbec nemám s tím absolutně problém. Už dřív i, i vlastně v tom Nároďáku, jako v těch mládežnických výběrech, jsem to párkrát měl na ruce, nebo dorostu, v Dorostu v takže neměl jsem s tím žádný problém. Uh -huh. S rozhodčími vycházíš v pohodě, když se něco řešíš? Už jo, <laughs> Už jo ale tak dřív... Uh když jsem byl mladý a úplně mě tak nebrali, ale myslím si teď, jak už jsem něco odehrál a ti rozhodčí jsou v podstatě, většinou se tam točí furt stejní. A už jak tam nějakou dobu působím, tak si myslím, že teď už je to v pohodě s ním, já nemám s tím žádný problém. Už jste navázali nějaké já, přátelské. <laughs> vztahy. <laughs> Olin z Břeclavy posílá otázku, mýval si někdy problémy s počtem žlutých karet, třeba v podobě pokud? Přijde mi, že loni si na tom trochu zapracoval a letos nemáš, myslím, žádnou. Ona úplně nebyla příležitost zatím. No, málo, jako no. no, určitě jsem na tom zapracoval, mám jich míň. Pokutu si myslím, že jsem za to nikdy nedostal. si jistý, jestli jsem nedostal od trenéra Machalka pokutu. <laughs> za žlutou kartu? No, nevím za co. <laughs> ne, asi ne, nedostal. Ale dřív s tím určitě byl problém, když jsem začal hrát za trenéra Habance, tak jsem jich měl snad, já nevím, 10, 11 třeba. Ale Určitě to souvisí s tím, co jsme řešili předtím, protože ten rozhodčí dá tu žlutou radši mladšímu hráči, který mu je 18, a uklidní si tím tu hru trošku, než místo tom, to, tomu, aby to dal zkušenějšímu hráči, který už trošku zná. Takže to určitě souvisí s tím, že už nějakou dobu hrajou a ty rozhodčí už mě trošku znají a dají to radši někomu mladšímu než mě. Takže tím to určitě souvisí. Otázka od Tomáše z Ivančic. psali ti fanoušci Party nebo Slávě, když si před rokem dal v Edenu gól na 1-1? Uh, fanoušci Slávě úplně nevím, ale nějací fanoušci Sparty mi psali a gratulovali. No. Asi byli rádi, že jsem jim pomohl tím trošku. <laughs> Tom z Bystrce se ptá, jak máte rozdělené role s Petrem Štěpanovským, co se týče klubové kasy. A píše ještě, všiml jsem si, že Petr už řve i vítězné pokřiky. Vrátíš se k tomu, až budeš zdravý? A, tak kasu si jsem měl já, přebral si ji on, protože já tady tím, že mám svůj režim nějaký tréninkový, tak tady nejsem úplně každý den a ten pokladník je potřeba, aby tady byl pořád skrz nějaký pozdní příchody a tady ty věci. A vlastně to se týká i pokřiku, protože to musel někdo vzít, když jsem nezdělal na zápasy a šedě si to vzal a teď jsme u toho zůstali, protože se daří, takže není potřeba to měnit. Takže uvidíme, až třeba někdy přijde nějaká krize, co snad nepřijde, tak si to však vezmu zpátky. Bedřich z Brna píše, s kým jsi v kabině nejlepší kamarád a s kým chodíš na ryby, když je halus v Boleslavi. <laughs> tak uh, já, úplně, já ryby nechytám, ale chodil jsem s haluzem spíš tam s ním tak posedět a vyčistit hlavu. A nejlepší kamarád, Těžko říct, ale nejvíc se bavím s, asi s klukama, co jsou tady se mnou nejdýl, no. mm -hmm. takže to je Krišty, právě Šedě, Petr Štěpanovský, Zavož ty znám z, vlastně z dřívejška, když tady byli, já jsem přišel do Ačka, takže asi tady s těma, no, bych řekl. Ondra z Brna se ptá, uh, jestli si myslíš, že se vytrácí hrdost na Moravu a Brno, jestli to cítíš taky tak? Pravděpodobně má na mysli od hráčů který za Brno hrají? To úplně nedokážu posoudit, ale u mě to tak určitě není. Já jsem teda hrdý, že, že hraju za zbrovku a že hlavně, že jsem z Brna. Že já vlastně úplně původně pocházím tam z vesnice od Břeclavy a prostě oproti nebudu jmenovat, ale když někdy jedeme na ty zápasy někam před celou republiku, tak mi to přijde jak na konci světa a potom, když právě jedu domů a vidím všude ty vinohrady a, a, to prostředí, tak jsou strašně rád, že jsou, že jsou odsud a jsem na to hrdý. Šury, co dělá aktuálně brácha David, hraje ještě fotbal, ptá se Renda z Brna. A tak jde včera je v Rakousku nižší soutěž a mimo to, uh, mimo to v Blučně na, tam na koupališti uh, má na starost je tam vlastně kondiční trenér a k tomu masíruje, takže kdyby někdo chtěl kvalitní masáž nebo dobrý trénink, tak, uh, tak doporučuji. Ano, právě, když je příležitost. Takže jsem teď udělal reklamu. Osváně. Petr z Modřic se ptá, jak to vypadá s nadačním fondem. Chystá se nějaká další akce, nebo vás v tomhle taky hodně limituje COVID? Já jenom upřesním, že se jedná o nadační fond Josefa Šurala, tvého bráchy, bývalého výborného fotbalisty, který zahynul při dopravní nehodě v Turecku v roce 2019. A tento nadační fond má sloužit jako podpora pro výchovu jeho dcer, podpora jejich vzdělání, talentu a nadání. Tak, tak jaké jsou další akce, které se třeba plánují? Tak vlastně už jsme měli teď druhým rokem v Modřicích žákovský tunaj mezinárodní, kde vlastně Pepa dlouho žil v Modřicích, takže tam nám nabídl pan starosta, že by se to mohlo vlastně jmenovat po něm, že tam už jsme teď byli druhým rokem. A teď proběhla ještě akce u nás v Šakvicích právě, odkud pocházíme, taková menší, spíš ta s místníma. A to bychom v létě chtěli tak nějak tam udělat ve větším měřítku, ale teď v zimě nic neplánujeme právě i tady kvůli tomu covidu. No. Jak vlastně ten e, nápad vznikl, kdo s ním přišel? Tak mi tak nějak hned chvíli potom, jak se to stalo, jsme, jsme vlastně s bráchama a s nejbližšíma kamarádama si tak nějak řekli, že že určitě bychom se chtěli postarat o holky, místo tak nějak za něj. A postupně z toho vzniklo, že bychom udělali tady ten nadační fond. No. Mm. Na jaře to budou tři roky od té tragické nehody. Jak se holkám daří vám celé rodině? Já myslím, že už je to lepší samozřejmě. Furt to bolí tak nějak, ale už je to lepší a holkám se daří dobře. Hmm. Je to pro tebe ještě takový téma, o kterém se ti třeba a, jakoby nechce úplně a, tolik mluvit? Ještě je to taky nepříjemné. Myslel jsem si, že, že už ne, ale teď, když o tom mluvíme, tak je to furt takový. Rozumím. Moc krát děkuju. Moc děkuju, že jsi přišel. Držím pěsti, ať se brzy dáš do ať tě vidíme na hřišti v té první lize. A ať už žádný další zranění nepřijdou. Já ti děkuju a taky doufám, že příští rok už se tady všichni uvidíme v první lize.